pamatuješ si, jaký to bylo před rokem? Před rokem jsme si mysleli, že nakupíme dvě komba, seženeme 3,5 zpěvačky a vyrazíme do světa. Ale hezky jste se ve Švýcarsku naučili, jak se dělá ICF. To víš, naučili jsme se, jaký chleba z mrkví. A v září už to bude jeden rok, co oslavíme Big One. Takže ICF slaví první narozeniny a na to my vás teď zveme. 30. září, 18 hodin, na motokárové dráze Praha Jinonice. Přijďte všichni. A přivejte sebou svoje kamarády, přátelé, rodinu, ať je nás hodně.